Velmi, už se nezlo. Já ti něco prozradím. Chceš? Představ si, že všechny hříšné kurie a zlé vlastnosti už se do pekla nikdy nevrátí. Já jsem tě celou dobu jenom zkoušel. No, stalo se. Teď, když budou rodiče vždycky doufale prosit o pomoc, že jich, rodiče, že jich děti zlobí, aspoň víš, proč to tak je. Jak to přesně